tak viděli jsme, že Vítkovice mají vynikající mužstvo, vynikající sezónu, že se nahoře celou dobu, potvrdili to, v tom zápase si myslím, že byl lepší. Stalo se tam ta věc na těch 5 minut, která si myslím, že rozhodla zápas. My jsme rádi, že jsme získali 3 body. Děkuji, pan trenér Žmoň. Nádherný zápas, nádherná atmosféra, speciální večer si myslím pro spoustu lidí tady v Ostravě. Hrali jsme dobře, i když jsme nebyli od začátku ve vedení, ale kluci to otočili, ten výsledek, šli si proto. Zkratové jednání Lakatoše nastalo dneska body a díky tomu to nemáme, ale já klukům znovu, tak jak jsme hráli minulý zápas s Třincem doma, toho nemám co moc k vyknutí a položili tam srdce, za což jsem strašně rád a za to jim děkuju. Děkuji, pánové, dámy, prosím vaše otázky. Pitošku. My už ohledně poprosíme asi ještě komentář k tomu Dominikovi, čím si to vysvětluješ, nebo jaké? Já bych to nechal v kabině, prostě to, co jsme si řekli, tak to zůstane v kabině. Ještě nějaké dotazy? Všechno?